Kilometry Jiřího Ješka. Příjemné čtvrteční odpoledne při poslechu radiožurnálu Sport i kdykoliv později kilometru Jiřího Ježka vám od mikrofonu přeje Karel Janů se mnou ve studiu Martin Charvát. Martin, i tobě pěkné odpoledne. Hezký den všem. A je tu s námi taky Jiří Ježek. Jiříku, hezké odpoledne i tobě. Krásné listopadové odpoledne. Tak máme toho hodně, my jsme udělali takový provizorní plán toho, jak to dneska bude pokračovat, ale já chci ještě s jednou věcí předskočit. Chci moc poděkovat všem, kdo přišli za výšku. Bylo to narychlo, víme to, ale bylo to strašně fajn a moc jsme si to užili, říkám sám za sebe. Bylo to naprosto úžasné. Sám jsem registroval několik lidí, kteří nám psali, třeba i do komentářů na YouTube pod video s tímto pořadem, nebo nám psali na sociálních sítích, že se omlouvají, že to opravdu bylo narychlo. My to víme, za to se omlouváme my. My jsme také doufali, že Jiří budeš déle tančit a tím pádem nebudeš mít sobotý čas, ale bohužel vyšlo to takhle. Tak jsme to ještě narychlo nějak lidově řečeno ale um, nešlo to jinak a jsme stejně moc rádi. I za to, z jakých koutů republiky jste přijeli, to je neuvěřitelné. No, právě já jsem to chtěl říct, že sice to bylo jakoby na poslední chvíli, ale nepřijeli pouze cyklisté z Prahy nebo fanoušci našeho pořadu, ale bylo neuvěřitelné slyšet, když jsme si mezi sebou povídali, odkud za námi přijeli, tak jako Bohumín. Proboha, no. 500 kilometrů. Jako neuvěřitelný, jako jste fakt skvělí. A děkujeme všem, i vám, kteří jste třeba chtěli přijet a nemohli. Tak díky za to, že nás posloucháte, protože pro nás je to samozřejmě obrovská energie. A hlavně ta výšťka byla skvělá v tom, že se nás sešlo opravdu hodně. Myslím, že jsme chytili poslední hezký víkend, takže i to počasí nám docela přálo a jako co bylo pozitivní, tak se sešla skvělá skupina, bylo nás jako přes 30, já myslím, že nějakých 35. 35, 40, no. no se nás sešlo a jako byli jsme všichni tak vyrovnaná skupinka, že se opravdu jelo skvěle. Vy, kteří jste s námi nebyli, tak někteří z nás najeli až 100 kilometrů, někteří možná ještě víc, protože přijeli ještě dál od Prahy. Já jsem měl na, na tachometru nakonec nějakých 80 a fakt to bylo, fakt to bylo strašně fajn. No, takže jo, já jsem se vlastně jenom trošku bál, jak zároveň lidi říkali, že nemohli přijet, protože to bylo na poslední chvíli a kolik jich bylo, tak možná příště už budeme muset zavést nějaká, já nevím, možná prostě bude omezení seznamu. Dáme vědět včas, to se, to se zavazujeme, ale na druhou stranu bude muset asi být nějaká čára, aby to pořád ještě bylo bezpečné. No, kolik si myslíte, že jako limit? Teď 35-40. My jsme popravdě, kdo jste nejeli, tak vám to jenom připomeneme. Začínali jsme v Praze na Smíchově, směřovali jsme nejprve po Strakonické, tam jsme si v v podstatě vzali celý pravý pruh, ale nestrávili jsme tam úplně dlouho, protože jsme dojeli jenom k Berounce a tam u Radonínského přístavu jsme potom uhli na menší silničky a motali jsme se směrem na Karlštejn, kdo potom z Řevnic chtěl, tak si vyjeli ještě nahoru směrem na Mníšek pod Brdy, ten známý Řevničák a vrátil se kolem Řitky zpátky dolů. Ale kolik si myslíte, že je tak jako limit na ty silnice, když nás teď bylo 35-40 a ten vláček, když jsme jeli ve dvou vstupů vedle sebe, což také připomeňme pravidla českého silničního provozu. Český silniční zákon úplně uh, neumožňuje, no, nepodporují to, byť ve světě to třeba podporované je. Tak kolik lidí, abych se vrátil k té otázce, si myslíte, že je jakoby maximum? No? No, já myslím, že to je v podstatě jedno, jde o to spíš, kolik, li, kolik jsou schopni tolerovat uh, řidiči, kteří samozřejmě takovýhle, takovýhle peloton uh, předjíždějí. Ono samozřejmě, podle mě těch 40 je tak maximum na tu jednu skupinu, ale dá se to vždycky rozdělit do několika skupin, které se mohou třeba potkat v určitých bodech. Ty trasy se taky dají rozdělit podle toho, jak se kdo cítí. Tentokrát to vyšlo tak, že jsme fakt byli vyrovnaná skupina a na nikoho jsme moc nečekali po ten peloton jel kompaktně, mně se to strašně líbilo. Takhle to má vypadat, takhle ty social rides, takhle ty výšťky skupinové vypadat mají. Bylo to i bezpečné, protože jsme si jeli ve dvou stupech, ale byli jsme zkušení cyklisté, většina z nás, takže jsme jeli poměrně blízko sebe. To znamená, že tam pořád bylo ještě možnost ten peloton bezpečně předjet na těch, na těch rovinkách. Snažili jsme se ukazovat řidičům aut, že teď je to bezpečné předjet. Měli jsme to štěstí že to byl ten dušičkový víkend, takže uh, spousta řidičů třeba už bylo na těch šbitovech uh, nebo prostě bylo navštívit svoje příbuzné i třeba v domácnostech a bylo to celkem v pohodě. Nicméně tyhle, já chci říct, že tyhle výšky jsou ve světě naprosto běžné a bývaly běžné i u nás uh, v České republice. Pak uh, kolem covidu se to tak nějakým postupem času trošku od toho ustupuje. Uh, ustupovalo. A teďko, zase v posledních letech je to na vzestupu, já mám radost, že můžeme mít výšku třeba našeho pořadu, pravidelné výšťky jsou třeba různých cyklistických obchodů, které kolem sebe budují ty komunity a jsou samozřejmě i výšťky třeba firem, které vyrábějí speciální komponenty, ať to jsou třeba kola, nebo oblečení, nebo výživu a každá tahle firma si dělá tu svoji komunitu kolem sebe fanouškovskou a samozřejmě Samozřejmě, kde jinde se potkávat uh, cyklisti než na kolech, takže je to fajn. Já si pamatuju, když jsem před 30 lety s cyklistikou začínal, tak bylo běžné, že právě na Smíchově u toho starého železničního mostu uh, se v, o víkendech v 9 hodin pravidelně setkávalo třeba 100 cyklistů. Jo? A nebyl to problém. A vyráželi jsme prostě na, na jich od Prahy směrem na Slapy. A i v týdnu kde to bylo zase odpoledne v úterý a ve čtvrtek o 4 hodin tak si pamatuju že taky prostě 50 lidí se tam pravidelně scházela každý, každý ten každý týden v roce bylo jedno jestli je prosinec nebo červenec a fungovalo to. Takže tohle to si myslím je běžné a dneska možná, protože těch aut je zase víc, tak hmm. já bych třeba jenom doporučil příště, pokud už budeme vědět, že ta skupina bude kolem těch 40 lidí, tak k tomu poprosit jednoho, já nevím, zpřáteleného motoristu dát na střechu auta oranžový majáček hmm. a jenom prostě ukázat, že ta pelot, ten peloton jede a je doprovázen tím autem, dá se do toho auta hodit několik rezervních kol, v případě defektu, aby jsme se nemuseli zdržovat třeba nafukováním, ale jako mně se to strašně líbí, protože už je i spousta restaurací kolem Prahy, které jsou na to připravené, takže si tam prostě můžeme dát na půlce trasy polívku a mně se, tohle se prostě setkávání cyklistů a fanoušků sportu líbí. Jak jsi mluvil o tom setkávání v od Pražského Vítenského mostu, tak jeden kamarád mi říkal, že si jezdil i od Zličína, že tam je takové místo tradičního srazu, když se jede na Prahu západ, že si prý také jezdíval. Taky se jezdilo, a, a jsou ještě byly výjštky zase směrem na východ, někde z úval, uh, z tohohle směru a jako ty komunity jsou, jak říkám, buď jsou už od, té, od toho pradávna cyklistického a nebo se začínají teď, protože právě za covidu a v těch posledních letech si silniči, silniční cyklistiku zamilovalo spousta lidí, kteří třeba dřív jezdili sami jenom na horském kole a ta silnice samozřejmě spíš jako se přiklání k tomu, že těch lidí jezdí víc, protože je samozřejmě jednodušší si při tom popovídat, než než někde v terénu v lese, takže jako tyhle ty výšky, jako samozřejmě já si sám rád vyjedu jako solo, ale když je ta možnost potkat tu partu kamarádů, a já právě třeba z toho místa, kde jsme vyráželi z toho obchodu M1 na Smíchově, tak vyrážím pravidelně takhle několikrát do roka. Máme tam ty výštky a vždycky je to skvělá parta. Takže díky za to, že jste přijeli a my jsme si fakt užili možná poslední hezký jakoby podzimní víkend. Sociální aspekt silniční cyklistiky probrán a teď jenom ještě jeden malý oslý můstek oproti tomu, když to převedu úplně na opačný, na opačný směr. Jirko, běžec v lese, co to zase dělal, jak, co se ti stalo, nebo co dělala ta paní? Ne, no já jsem včera, já jsem to dával na sociální sítě, spíš z toho důvodu ne, že bych, já byl ten hrdina, kdo zachránil paní, ale, ale jo. je fakt jako dobrý sebou nosit ten mobilní telefon, protože já jsem včera se byl proběhnout a shodou náhod jsem potkal starší paní, která podpírala naší poštačku, která rozvážela u nás u nás ve vsi rozvážela poštu a udělalo se jí nevolno až, až téměř jako do krátkého bezvědomí a bylo to hodně nepříjemné, takže jsme volali sanitku rychle, ale paní to zvládla úplně v pohodě díky záchranářům a ještě večer mi psala její rodina, že už je v pořádku doma, takže bylo to, bylo to akorát je člověk prostě v pravý moment na v pravém místě, takže jsme, jsme, to zvládli a je to zase další důkaz, proč jako být ve střehu a proč mít tu sebe ten mobilní telefon je vidět, že čeští záchranáři fungují skvěle já mám už několikátou jako takovouhle zkušenost. Byli tam strašně rychlé a byli strašně skvělí profesionální, takže díky středočeské záchrance, že včera takhle skvěle zafungovala. Tak neplánovaně před tématy, které jsme chtěli probrat 10 minut pořadu za námi. Martine, pojďme k tomu prvnímu, co si vybral ty, jestli takhle to můžu hodit na tebe. Ne, děkuju. byť, rád, byť to není téma, které by bylo úplně krásné, proto si pomůžu zprávou ze servisu čt 20-letý český cyklista Daniel Vysočan měl při zářijovém mistrovství světa pozitivní dopingový test a Mezinárodní unie UCI mu do vyšetření případu zastavila činnost. Ve vzorku jezdce slovenského týmu Pierre Baguette kontrola odhalila přítomnost látky cera, stimulující produkci červených krvinek, informoval o tom server roadcycling.cz. Jenom abych připomněl, co je to za látku, tak je to látka, která dost připomíná to mezi cyklisty dost známé EPO, e, tedy vlastně se jako dá říct, že je to naprosto úplně jednoznačný doping. tam. E, stimulant že... červených krvinek. Přesně tak. Stimulant červených krvinek, tedy přenosu kyslíku, tedy ve smyslu opravdu pomoz nedá se to za nic jiného skrýt. Ne, to ne, samozřejmě není to látka, kterou by vám někdo hodil do pití. Tak jsem to, je to Je to látka, kterou si ten člověk musí vědomně do sebe dostat nitrožilně nebo prostě pod kůži pichem, injekčně. A je to látka, která je takovou nadstavbou toho dříve známého EPA, která vlastně má jako delší dobu trvání, to znamená, že je třeba výhodnější v tom, že stačí méně aplikací na ten stejný efekt, ale o to díl se v těle drží a proto to považuji jako naprostou hloupost, až bych řekl debilitu toho člověka, který do toho jde v současné době, kdy jsou ty kontroly tak strašně přísné v cyklistice, protože samozřejmě ta cyklistika se, já nevím, 30 let snaží očistit, snaží se dokázat, že ten sport není tak sprofanovaný, jak v tom dopingovém světě býval právě těmi kauzami, ať Lence Armstronga nebo předtím nebo potom. Protože samozřejmě jedná se o. Strašně náročný sport, který je vlastně téměř ze 100% daný opravdu tou vytrvalostí a tou fyzickou, tím fyzickým výkonem, stejně jako běžecké lyžování, no, prostě podobné sporty, kde třeba talent, taktika a takovéhle věci nehrají takovou roli. Takže logicky, historicky vždycky se našli lidé, kteří prostě sklouzli k tomu, že si k těm výsledkům pomůžou nějakou, nějakou takovouhle chemickou zkratkou, ale v dnešní době já to považuji fakt za totální úlet a zvlášť, když jde o 20 letého závodníka. Samozřejmě nebudem říkat, že to tak bylo stoprocentně, protože pořád ještě probíhá to řízení, ale jako pro českou cyklistiku je to obrovská ostuda, zvlášť, když se to stane na mistrovství světa, zvlášť, se to stane u a kategorie do 23 let, kde tohle to jako sorry absolutně nepotřebuje. Jako pokud, pokud už takhle v úz, úzkém věku člověk hledá tyhle ty věci v tom, v tom svém sportu, tak je to strašně smutný. Samozřejmě asi na to nepřišel sám, bohužel se v cyklistice pořád pohybují lidé, kteří si bez těchto těch věcí nedokáží ten sport představit, ať to jsou lidé, kteří s těmi látkami kšeftují po celém světě, ať to jsou jako trenéři nebo lidé, kteří si říkají trenéři, kteří uh, pořád uh, hledají nějaké svoje ovečky, který by, kterým by těmhle, těmhle, tyhle ty látky nějakým způsobem se snažili jakoby podstrčit do, do, mysli vůbec, jakože nad tím přemýšlí. Mě to strašně trápilo už v době, kdy já jsem závodil, protože v těch týmech, za kterých jsem jezdil, i třeba v té cyklistice zdravých, tak mě dávali právě proto, abych jako svojí zkušeností ty mladé závodníky přesvědčil, že to opravdu není, není nutné. A já jsem na této úrovni, kde zrovna Daniel Vysočan jezdí, tak jsem jezdil sám bez nohy a, čistý a šlo to, tak já nechápu, proč zdravý mladý jako sportovec snaží se hledat tyhle ty, tyhle, ty, cesty. O to smutnější to je, že fakt jako česká cyklistika s tímhletím jako moc problémy nikdy neměla a dneska jsme mezi třemi zeměmi, kterých se to týká spolu. Jako v téhle té situaci jsou za rok 2024, aspoň jsem to včera hledal ve statistikách UCI, jsou pouze tři národy, Argentina, Kazachstán a Česká republika díky tomu případu Daniela Vysočana. Takže je to fakt jako z mýho pohledu strašně smutný. My máme i stanovisko šéfka české reprezentace silničních cyklistů Petra Kaltofena, který říká toto. Určitě je to velký problém pro celou českou cyklistiku. My jako Český svaz cyklistiky a reprezentační družstvo se od toho taky jednoznačně distancujeme. Za mě to je prostě obrovský selhání jednotlivce, který možná někomu věřil, možná se dal do špatných rukou, svěřil své, svou závodnickou historii a takhle to dopadlo z toho, co Petr Kaltofen říkal, tak jsem tam přesně tak trochu cítil to, co i ty si naznačoval, že to jako asi nebude mít ze své hlavy, že tě prostě ve 20 letech nenap, nenapadne, co kdybych si tady něco píchnul. No, no, právě pro proto je to jako smutný v tom, že já nevěřím, že jako někdo takhle zblbnul a hledal jako tyhle ty látky sám. Musí mu to někdo poradit, musí to od někoho vidět, jako, to není látka, že si zobnete jednu tabletku a zkusíte, co to s váma udělá. To je fakt uh, látka, která potřebuje jako systém uh, propracovaný a tohle to vám musí někdo poradit a to je jako o tom je to smutnější. Navíc to vrhá prostě špatný... Uh, špatný světlo na celou českou cyklistiku tím, že to bylo při mistrovství světa, samozřejmě po celém světě se to dočtete na všech cyklistických serverech vrhá to samozřejmě i špatný světlo na jeho tým, slovenský tým Pierre Baget, který samozřejmě jak donedávna vedl Juraj Sagan a vlastně poslední část té loňské sezóny v něm závodil i Petr Sagan takže i oni se k tomu jistě vyjadřovali a je to prostě je to smutný no a někdo to musí předepsat, že jo? protože řekněme si upřímně, že tohle jsou vlastně látky, které existují v normálním reálném světě, ale jsou předepisovány pacientům, kteří je opravdu potřebují třeba na chudokrevnost, právě protože podporují tedy ten, ten vznik červených krvinek a tím pádem potom v přeneseném sportovním světě, v smyslu, ten, ten zvýšený výkon, asi tohle opravdu, jak Martine přesně naznačuješ, nemůže vlastně ani být nápad a dílo jednoho člověka. No? O to je to smutnější. Přesně tak. A ještě se objevila řada cyklistů, kteří vlastně ho hnedka jako odsoudili, úplně uh, ještě bez mm -hmm. analýzy B vzorku. Uh, snažil jsem se teda Danielu Vysočanovi včera dovolat, má vypnutý telefon, mm -hmm. takže uh, žádné vyjádření od něj nemáme logicky. Ale uh, říkám si, jestli opravdu uh, je to v současnosti bráno tak, i po tom, co cyklistika zažila před 20... 25 lety odhadem, že když dopuješ, tak my se teďko snažíme očistit a tím pádem si absolutně out. No. Asi jo, Martine, protože vlastně, tak jak říkal Jirka, ta látka je známá. Takže jakmile se u toho napíše v A vzorku, sice zatím, ale vlastně, že jde o tohle, tak si myslím, že i ta komunita vlastně ví, jako. V svým způsobem o co jde a že se tady ty výmluvy možné a zatím ani nezazněly od nikoho, že se jako hledají strašně těžko. Vlastně když si člověk rozklikne třeba i na Wikipedii nebo na vadě, za co kdo byl v poslední době potrestán, tak je to tahle látka a nebo něco podobného. A většina z těch lidí se potom dříve či později k tomu přiznala, že opravdu si chtěli tímhle způsobem pomoct, takže asi to smysl za mě dává, no. No a jako ještě smutnější je to právě jako z hlediska těch závodníků, protože každý, kdo je součástí té současné cyklistiky, ať to jsou závodníci, ať to jsou majitelé týmu, anebo i sponzoři a samozřejmě fanoušci sportu, tak to berou jako obrovskou zradu, protože každý takovýhle případ zase samozřejmě nečtou jenom lidé z cyklistiky, ale týká se to celého sportovního světa a pak to jde i jako mimo ten sportovní svět a všichni si řeknou, a tak cyklistika, tak prostě nikdy se toho nezbaví. Ale nikdo už nevidí ty jako tisíce odběrů Tisíce vzorků, které během toho roku o, mezinárodní antidopingová. Uh, agentura vlastně odebere, uh, každý ten, každá země má svoji ještě národní uh, antidopingovou agenturu, která uh, jako ročně v tom daném sportu odebere jako desítky vzorků a všechno je to negativní, protože jako věřím, že ta cyklistika je dneska úplně jinde, ale bohužel pak jeden, jedno takovýhle selhání uh, někoho, kdo prostě <coughs> jako fakt udělá jako takovýhle nesmysl, protože já fakt říkám, že to je opravdu jako fakt hloupost, protože to nejde dneska tyhle ty látky do sebe brát nějak tak, jak častokrát slýchám v tom sportu, že když si to budeš brát takhle, tak se to nezjistí, protože to z tebe vyprchá to prostě nejde, protože vy nikdy nevíte, kdy vás ta dopingová agentura může jako odebrat jako navzorek vzorek, zvlášť když jedu na mistrovství světa pro boha. Já bych nejenom navázal na to, co říkal Jirka, teď mi to možná bude chviličku trvat, ale snad to bude stát za to. Chci k tomu dodat vlastně pár dat. Cyklistika asi pořád můžeme říct, že spravedlivě prostě piká za to, co se v ní stalo v době, kterou si spoustu fanoušků tohohle sportu pamatuje. Je to logické, prostě došlo vlastně k jednomu z největších sportovních podvodů v historii. Člověk který sedmkrát v řadě vyhrál největší závod, který ten sport má, tak ho vyhrál pod vodem. Je logické, že potom se říká, cyklistika to jsou ti sypači, těm nebudeme věřit. Ale když se podíváme na čísla právě z vady, tedy té celosvětové protidopingové agentury, kterou Jirka Ježek zmiňoval, tak cyklistika vlastně má třetí nejvyšší absolutní počet těch testů. Nad cyklisty už jsou jenom fotbalisté a atleti. A jenom když se člověk zamyslí nad tím, kolik těch cyklistů vlastně je a srovná to třeba s počtem fotbalistů na světě. Když se podíváme na to, kolik těch vzorků je odebráno mimo ten závod, tak je to hodně. Cyklisté jsou testováni tak, jak Jirka Ježek říkal, vlastně v průběhu sezóny. A. Uh těch negativních vzorků, těch lidí, kteří neprojdou, je opravdu strašně, strašně málo. A ví se o nich, mluví se o nich, tak jako o nich mluvíme teď my. Takže je to opravdu strašně nespravedlivé v roce 2024, i když strašně pochopitelné, pořád o cyklistice mluvit jako o tom sportu lidí, kteří dopují, když tu například máme takřka všechny zámořské velké soutěže, které prostě vůbec na ten, na ten systém vady nepřistoupily. V NFL, prostě v baseballové Lize se vůbec netestuje podle vady, protože ty řekli, to nás vůbec nezajímá, my si to tady budeme dělat po svém. A cyklistika, která těch testů má hodně, tak když se potom objeví nějaký negativní, tak se vlastně pořád musí vracet k tomu, co se stalo s Lencem Armstrongem a vysvětlovat, že ne, opravdu celý ten peloton dopuje. Hrozně špatně se toho zbavuje, no. Stejně hmm. jako golf se hrozně často zbavuje, špatně zbavuje a často se toho snaží zbavit, toho, že to je sport bohatých, no v současnosti už vůbec. Ale v cyklistice, zvláště jak si zmínil Lance Armstrong, a on nebyl sám samozřejmě, můžeme z té doby i z pozdějších let vzít další, i Floyda Landise, další vítěze, Alberto Contador, vlastně to je to jeden z těch nejčerstvějších uh, chycených. Tak je to prostě stále problém. Byť jsme řadu let zatím, ale znovu se můžeme vrátit k tomu, o čem jsme se bavili v této sezóně. Najednou tady vidíš super výkony, tady je Pogačara. A co kdyby? Ty já vím, Martine, ale prostě kolik fotbalových fanoušků ví, že Pep Guardiola má pozitivní dopingový nález, když byl hráč. Jo? Nikdo. Hmm. Tohle nikdo neřeší. Hmm. Nikoho to nezajímá. Prostě a ne jeden. Jo. A... Prostě to je jako dvojí standard v tom sportu. Já tomu na jednu stranu rozumím, že když někdo vyletí ve sportu, ve kterém se dopovalo opravdu hodně, a to až takovým způsobem, že u některých ročníků se nakonec napsalo, že ho radši nikdo nevyhrál, protože se vlastně škrtla celá bedna. Tak já to chápu, ale zdá se mi, nebo já vím, že možná pro někoho z ním jako možná snílek nebo naiva nebo přílišný optimista, ale opravdu se mi zdá, že ty kroky, které cyklistika udělala a které jsme tady s Jirkou vlastně řekli, takže vedly k tomu, že se v cyklistice, systematicky nedopuje. Já nemám žádný důkaz o tom, že by tomu bylo jinak. Možná můžeme zajít až do nějaké filozofické debaty o tom, co je vlastně doping a ptát se na to, jestli doping prostě je víceméně porušení spíš nějakých jako legálních předpisů, anebo jestli je to porušení nějakého jako smyslu toho sportu. Ale vlastně ta pravidla, zdá se, cyklisté neporušují víc než jiní sportovci. No a hlavně ta cyklistika je úplně jinde, než, než bylo právě v těch těch dobách, o kterých jsme tady mluvili a už je jiná kultura v tom sportu a právě proto pak takovýhle každý případ je na něj strašně moc vidět a já doufám, že jako když nic jiného, pojďme na tom hledat něco pozitivního, tak když nic jiného, tak to bude snad poslední zdvižený prst pro, pro, ty mladé závodníky, že opravdu tudy cesta nevede a pojďme to hledat jako v sobě, pojďme to hledat v nějakých tréninkových metodách, v tom absolutním fokusu na každý detail, co se týče stravování, co se týče odpočinku a všeho a přestaňme to hledat v těchto těch v pokoutných cestách, protože to je fakt akorát cesta do pekel. A pak to odnese celý, celý ten sport a proto jsou i ostatní závodníci naštvaní a právem jakoby jsou rozhorčení a dávají to na svých sociálních sítích najevo. No, zvižený prst hmm. právě na těch sociálních sítích hmm. poslal Jakub Otruba hmm. Danielu Vysočanovi, ale byl to ten prostřední prst. <laughs> No jo, tak to je asi taky logické. Dáme zprávy, je to Dáme tak, uděláme krátkou přestávku a pak budeme v kilometrech Jiřího Ježka pokračovat. Zůstaňte s námi, budeme za to rádi. Pokračují kilometry Jiřího Ježka. Jiří Ježek před zprávami trochu naťuknul to, že sami cyklisté nebyli úplně spokojení s tím, co se objevilo ve spojitosti s Danielem Vysočanem, tedy že měl pozitivní dopingový test. Také na to jsme se ptali reprezentačního trenéra Petra Kaltofena a ten reakcím ze sociálních sítí vlastně rozumí. Tak já s tím mohu jenom souhlasit, protože vlastně veškerý závodáci se snaží ten sport nějakým způsobem popularizovat očích veřejnosti v minulosti to nebylo úplně nejlepší, takže se snaží, když to řeknu, vrátit tu imič toho férového, čistého sportu a pak prostě jedinec to zase takhle vrátí zpátky, pokazí to. Samozřejmě ty kluci s ním závodili, takže pro ně je to podraz i vůči tomu, že prostě on vystupoval nefér vůči jim a zároveň vůči celé veřejnosti. Ty jsi to, Jirko, bral vlastně také ve své kariéře jako podraz, protože určitě se musel setkat s někým, kdo dopoval a vlastně se s tebou třeba bavil v pelotonu. No, no rozhodně, jako mě tohle strašně trápilo. Já jsem byl teda jako celou dobu jeden z ambasadorů jako mezinárodní antidopingové agentury, takže já jsem to bral i jako z toho pracovního hlediska. Ale samozřejmě v té době, kdy i já jsem závodil a byl jsem třeba členem sport, komise sportovců na UCI, na Mezinárodní cyklistické unii, kde jsme seděli s ostatními závodníky, ať to byla Marianne Vosová, nebo já nevím, já kdo tam se mnou seděl, Bernie Eisel, Dario Cioni, tak v té době se řešila třeba ta Klembuterolová aféra Alberta Contadora. A prostě jako tam, když se řeklo Alberto Contador, tak prostě všichni házeli tak z prostý nadávky, protože byli naštvaní, protože byli prostě, se, už se říkalo, už je to, ať už je to pryč tohleto, ať už to nikdo neřeší. A ten sport prostě zase i v těch nejvyšších patrech se provalilo, že prostě pořád tahle, ta, tahle ty zkratky tam nějaký jsou a to je strašně smutný a bolí to všechny, kteří to dělají poctivě a snaží se ten sport očistit. A dneska jsme zase jako o další míle dál a proto, když se pak objeví takhle jako evidentní případ jako dopingu, tak říkám, jako nemůžeme říkat, že to tak na 100% bylo, protože ještě ne, neproběhlo to řízení, ne, ne, ani nebyl Daniel Vysočan vyslíchán, jak vlastně se mu ta látka dostala do těla, nebyl prokázán B vzorek, ale jako už to, tohle ten A vzorek na tuhle látku jako velkou pravděpodobností jako už samozřejmě to všichni berou jako hotovou věc. Ale zvlášť prostě opakuju dneska po třetí, když se to stane na mistrovství světa, tak je to strašná ostuda pro českou cyklistiku a to jsou ještě, to je jenom to, že se to dotýká jména těch i českých cyklistů, ale co je další věc, tak jako on potom ten závodník si neuvědomuje, že tím poškodí celý ten sport i z hlediska třeba dopadů co se týče financování, protože Národní sportovní agentura v České republice má svoji klauzuly, že když ten sport má určitý počet dopingových případů, ne jeden, ale musí být jich několik, během určitého období, tak jsou mu třeba jako jako výrazně kráceny peníze na reprezentaci, dotace a takovéhle věci, takže i tohle to je další efekt, který se s tím napojuje a jak se ten sport snaží jakoby očistit, protože ty sankce jsou tam potom obrovský nejenom pro toho samotného závodníka, ale prostě na celý ten sport to dopadá, takže i proto jsou samozřejmě všichni naštvaní a berou to jako, jako zradu. No, uh, <laughs> promiň, uh, no. ne, ještě jsem se chtěl vrátit k tomuhle tématu s tím, že jsem se trochu zamyslel jednak nad tím, co si samozřejmě říkal, a jednak nad tím, že jsem si četl prohlášení jeho týmu Pierre Baguette, mm. který se od toho mimochodem distancoval. Uh, i s tím odůvodněním, že poslední akce tohoto týmu, na které byl Daniel hmm. Vysočan, byla snad tři nebo čtyři týdny předtím, hmm. takže s tím opravdu opravdu nemáme nic společného. Hmm. Ale spíš ta vzdálenost, že se distancoval hmm. tak, jako kdyby Daniel Vysočan v tu chvíli byl na úplně opačné straně planety hmm. a nikdy ho neznali, že ta spojitost s dopingem, byť jenom třeba domnělým hmm. a nebo ještě neprokázaným, neusvědčeným, je pro každý tým. V podstatě tak devastující, že je to daleko horší snad, než kdyby mu jako krachovali sponzoři nebo kdyby padali závodníci. Prostě, že to je něco, kam se prostě nedá jít, že to je úplně až jako za hranou. To jasně, to nechceš, no a možná je to zase zpátky k tomu, a to Jirka může říct mnohem líp než já, že zase si nesmíme představovat, že ten cyklistický tým prostě nefunguje jako fotbalová Sparta. To prostě není 25 kluků, kteří se každé ráno scházejí na tréninku, ale prostě oni mají nějaký svůj program, mají třeba svého trenéra, vlastně se sami připravují, jo, kolikrát já potkávám, potkával jsem i členy tohohle týmu prostě tady na Řevničáku trénovat, jo, ti kluci prostě podle toho, kde bydlí, někdo bydlí, jo, ve š... Španělsku, tak trénuje ve Španělsku, sám se připravuje a jako chápu, že vlastně ten tým, ať už dopadne B vzorek jakkoliv, tak prostě to je okamžitá reakce, nemůže být nic jiného. Oni potřebují tomu světu, potřebují svým všem sponzorům a všem, se kterými spolupracují, říct, tohle není naše akce. My tohle absolutně odsuzujeme a doufáme tedy, že se to vyřeší. Třeba snad to doping nebyl, ale jestli byl, tak to vůbec jako je to náš jezdec, ale v tom chcu chvíli my s nimi My s ním ukončujeme veškerou spolupráci. To nejde jinak. To je absolutně logická, logická jakoby, jako jako prohlášení, logické prohlášení, protože samozřejmě by to pak dopadalo na ekonomiku celého týmu. Nikdo neví, jak ten tým je zajištěný na další sezónu, ale prostě nikdo nechce být s tímhle tím spojený. I kdyby ten tým třeba končil úplně hypoteticky a přecházel třeba ta struktura do jiného týmu, tak nikdo nechce zaměstnat lidi, kteří jsou nějakým způsobem spojovaní s takovouhle aférou, zvlášť v dnešní době. Stejně tak je logické prohlášení Petra Kaltofena za českou reprezentaci, že prostě sice to bylo na reprezentační akci, ale že s tím nemají vůbec nic společného, protože jako tohle to není, to není politika rozhodně Českého svazu cyklistiky a vůbec reprezentačního týmu a je to prostě jenom individuální selhání toho závodníka a ti kluci jako bohužel jako, bylo to i dřív a je to, je to, i dnes, oni si jako nedokážou spočítat, že do toho nakonec stejně spadnou úplně sami a jako vyřadí se z toho sportu, jako, je to tak strašně krátko zraký, že fakt jako já doufám, že tohle je obrovský varování všem mladým závodníkům, že tudy cesta opravdu nevede. Reagují sponzoři nějak na to, že když se podepisuje smlouva, tak může tam být toto, může se stát toto a pak je tady velký vykřičník, když je tam doping, okamžitě končíme. Může to tak být a většinou to tak je a já si myslím, že už v době, kdy já jsem podepisoval smlouvu třeba do toho kontinentálního zahraničního týmu, tak já jsem to měl samozřejmě ve své klauzuli, že cokoliv by se bylo spojeného s, s, mým případem, tak, tak okamžitě se ten tým ode mě distancuje a, a oni sami samozřejmě s těmi sponzory a pokud ten sponzor je trošku rozumný, já myslím, že každý sponzor ví, kam ty peníze dává a jaké je opatrný, kam je dává, Protože ono to pak samozřejmě uh, se snese i na brand té značky, kterou ten tým podporuje nebo jakoby nějakým způsobem propaguje ve světě. Jo. Protože samozřejmě je to poškození jména té firmy, nejenom toho týmu, ale i té firmy jehož, jehož jméno ten tým nese, takže je to s tím spojené a může se stát, že okamžitě ztratí celý ten tým podporu, proto si většina týmů a samozřejmě dneska je to běžné, že všechny ty týmy v té World Tour divizi, kde opravdu jde o stovky milionů eur, tak tam to mají pojištěné, takže oni si testují ty závodníky sami, mají své vlastně Lékaře, kteří, který vlastně padají pod kontrolu ti závodníci téměř denně, uh, mají ty biologické pasy, které stojí strašný peníze. Uh, ročně, myslím, že to je nějaký 200 000 uh, eur, uh, že ten tým vykládá na to, mm -hmm. že si kontroluje vlastně biologické hodnoty svých závodníků nestraně. Takže oni by věděli hned jako první, že je něco v nepořádku s krevním obrazem uh, toho, toho daného závodníka. Takže si to hlídají už ty firmy sami, teda ty týmy sami, protože samozřejmě nikdo nechce přijít o ten sponsoring. A uh, jako Samozřejmě jsou výjimky, jako samozřejmě všichni se pousmějí třeba nad týmem Astana, protože to je prostě, to není firma, to je podporováno vládou a tam na to zrovna v těchto těch zemích mají trošku jiný názor, ale i tak si myslím, že i v tomhle týmu jako se snaží jako dělat tu cyklistiku čistě a je vidět, že ten druhý případ vedle, vedle, toho českého případu za letošní rok sice je jakoby kazachstánec, ale myslím si, že zrovna to není žádná velká hvězda a taky to bylo podle mě selhání spíš jednotlivce. Je tady v tomhle v souvislosti s tím, co si teď Jirko říká, vlastně napadá zmínit jméno Marka Janetyho, což je vlastně šéf UAE, největšího, nejúspěšnějšího týmu a jako jak často se připomíná, že on, když byl sportovním ředitelem, když si to býval skvělý cyklista, vyhrál Lutych, myslím, pak byl sportovním ředitelem, dneska ten Švýcar je vlastně, ty už se usmíváš, Martine, už chceš mě přerušit, nebo jenom se zatím ne, tak ne, směl. ne, ne, ne. Dneska vlastně vede stá UAE, tak když byl sportovním ředitelem někdy na začátku toho 21. století, tak vlastně v těch jeho stájích byl případy dopingu a do dneška se to na něj vytahuje a do dneška se to vlastně, jsou to podle mě dva největší argumenty, které se dávají proti Tadeji Pogačarovi, to, že se nechává platit spojenými Arabskými Emiráty a to, že vlastně šéf té stáje má za sebou v uvozovkách dopingovou minulost. Tohle je to nejvíc, co můžeš na někoho vytáhnout. A tenhle člověk, je potřeba říct, že tam ta spojitost nějaká je a on vede prostě jednu z těch volturových stájí. Ten důvod, proč jsem se usmíval, tak je, že mě napadla parafráze na jeden známý devadesátkový pořad. Býval skvělým cyklistů, ale pak spáchal ten nejhorší možný zločin. <laughs> jo, <opak laughs> není to Reno je to Mauro Gianetti, no. <laughs> Promiň, omlouvám se, že jsem se pořád? usmál, jak jsi to tak povídal. No, ale jako, hele, pojďme, pojďme od dopingu. Já doufám, že se tohle to nějakým způsobem uh, dořeší a že za to bude adekvátní nějaké rozřešení od uh, jak na Národních, tak mezinárodních struktur. Ať už tohleto z toho sportu nějakým způsobem se čím dál tím víc začne nějakým způsobem mítit a ať to úplně zmizí. Ale když už jsme byli u těch milionů eur, tak jak, jestli jste zachytili, tak tady Pogačar podepsal nový kontrakt to už je nelidské. Šestiletý kontrakt, ale je to dobře, je to dobře, protože je to obrovská motivace pro ty mladé závodníky v tom, že i v tomhletom náročném sportu, pokud je člověk jako globální celebrita, tak si dokáže vydělat peníze podobné jako... V těch, v těch velkých sportech, jako je fotbal, hokej. A, a jak to tak dále. myslíš, Martine, že je to nelidské? Je to, já už jako u spousty řady sportovců říkám, že to je nelidské, jo, když si vezmeš kolik bere LeBron James za rok a podobně, to prostě až jako že to je hodně peněz. No, neuvěřitelné. No, dobře, a tak a prostě on bere tolik peněz, nejlepší cyklista na světě jako člověk, který v Manchester United sedí na lavičce. No, tady musíš sedět, když sem přijde Petr Tomášek a říká, jak podepsali prostě v Americe, ať už je to baseball nebo americký fotbal s quarterbackem za prostě 70 milionů na 10 let, ten člověk je zraněný a úplně bez problémů. To je stejně nelidské. No ale tam je to násobek, že jo, to je jakoby exponenciálně víc než peněz je v cyklistice. Mě to zase připomnělo, jak je cyklistika jako středně velký sport. Ale je to dobře, že prostě jako 50 milionů eur za šestiletý kontrakt nějakých podle mě si dobře počítám 8. Říkali asi 8 bez bonusů. No. 8 bez bonusů, On samozřejmě ty bonusy bude mít, protože vyhrávat pravděpodobně bude. Bude mít i samozřejmě možná stejný, stejný budget ještě od svých osobních sponzorů, pokud jeho manažer je šikovný ale je tam i jako zajímavá výstupní klauzule 200 milionů eur, pokud by ho chtěl někdo z toho kontraktu vyvázat. A to si myslím, že jako žádná stáj, která by chtěla koupit tady Pogačara dřív než po šesti letech, tak tohle to fakt jako Já jsem viděl na sociální síti X, kolik by musel dát každý cyklista, který má profil licenci, aby se složili a tady je Pogačara jako vykoupili a on by potom jeden rok třeba stál, aby ostatní mohli vyhrávat. Bylo to hodně, no. Ne, ale jako je, to, hele, je to, jako dream contract pro někoho, kdo ty obětoval tolik a vlastně on, až mu tenhle ten kontrakt vyprší, tak mu bude 2,30, když bude chtít, může závodit dál, ještě třeba v jiné stále, může si to chtít vyzkoušet, nebo prostě tam bude pokračovat až, až do, do konce kariéry, protože jak je vidět v té struktuře, je mu dobře. A jako já si myslím, že to je jako, že to je fair a že to je dobře a že to je prostě jenom... Uh, uh, Takový první krok k tomu, aby opravdu ty špičky v cyklistice byly, byly ohodnoceni dobře. Uh, otázka je, jestli ten sport na to má jako co se týče jako celého toho budgetu hmm. pro, ten, pro ten světový cyklistický sportovní biznis. Aby to nebylo tak, že prostě tady Pogačer má 50 milionů eur za 6 let a pak jsou závodníci, kteří jezdí za kraťasy a za, za dres a za to, že si to chtějí zkusit, kdyby náhodou se jim podařilo něco vyhrát. Jo. To by bylo samozřejmě smutný. Já si myslím, že ani Remco Evenpool nebo Jonas Vingegaard na tom jako také nebudou špatně, tam se pohybují ty, ty předpokládané částky kolem 5 milionů euro ročně, což je jako taky super za sportu, jako v tomhle sportu, kde ty částky takové nebyly, ale Otázka je, jestli prostě ty týmy to dokáží vygenerovat ty peníze od těch sponzorů, no a pak se vrátím zpátky, pak každý, každý dopingový problém jako snižuje, ořezává tu jednu nulu na konci v tom globálním kontraktu s těmi firmami, protože ten sport si řekne, teda ten, ten sponsor si řekne, dobře, no tak já to dám do jiného sportu, když tady prostě já nechci být očerněn potom to moje jméno tím, že jsou tam nějaké, jakékoliv problémy. Já jsem teď celou dobu v hlavě počítal, jo, nejsem úplně hmm, super hmm. matematik, ale ty si to všechno říkal v eurech, no. to znamená 8 za rok, to je 200 milionů korun za rok, hmm. a kdyby ho někdo chtěl vykoupit, tak je za půl miliardy. Jestli jsem ne, přen, to bylo že... 200 milionů eur, to bylo. ten výku, vý, Ta výstupní jo, klauzule, ta kdyby ho chtěl sám. jako... Takže to je jsme... 5 miliard, jo. Naopak, pět No tak miliard. to je takové to číslo, které se dává, aby se to nestalo. Jo. <laughs> <laughs> no a, a nevíte, kde daní tady pogačár Asi ve Slovensku, že? No, Monaku ne, Mon když tam Monaku, bydlí. Tam bydlí. No. Jo, takže nedaní skoro, no. tak tím pádem... Hm. A ono je to drahý to město, jo, tam prostě <laughs> je to takhle na dá. Tak milionů? Akorát, no, to vyjde tak akorát na hezkou snídaní. Ne, tak jako je to, jak říkal Jirka, no, asi těmhle prostě nejlepším vlastně by to nikdo ani logicky závidět neměl. Vout Aert podepsal ten s, svůj doživotní kontrakt, kde zase nikdo neví přesně, co to znamená. Matěje van der Poel má, to je druhá věc, to bychom mohli o tom mluvit hodiny, jo, tam je prostě podepsaná smlouva s dodavatelem kol, že, a takhle se to, o tom se spekuluje různě u těch cyklistů, že prostě ti, kteří jezdí za ty největší značky, a potom mají smlouvu vlastně podepsanou s ním. Peter Sagan je takovýmhle příkladem, kdy, když on měnil stáj, tak ta značka šla s ním, jo. Takže prostě kolik potom ti cyklisté mají ještě peněz právě skrze ty smlouvy, jak říkal Jirka, od vlastně mimo, ty se zase usmíváš, Martin, ty máš dneska dobrou náladu, já jsem rád. kolik, kolik těch peněz mají mimo vlastně tu položku, kde je napsáno plátno? To je, my to nevíme. Ne, Martin přemýšlel, kolik by měl kol. A, <laughs> protože když byl s námi teď na té výšce, tak se mu zalíbila silnější cyklistika. a začal přemýšlet, jako, jaké kolo už by si koupil, kdyby měl takovouhle roční gáži. Já jsem jenom chtěl říct, že smlouvu nemám, takže kdybyste mě někdo chtěli podepsat, tak jsem volný. Já jsem s Martinem jel, a bylo to dobré. Bylo to dobré, musím ho pochválit. Je Dostal skvělý stroj a jel na něm skvěle. Já jsem ho viděl. Stroj jel dobře. Byl a tam. Jako líbila se? Ti no, cyklistika. Jako je to samozřejmě něco jiného. A, a kdybych se ještě vrátil jednou k té výšce, když už jsme hmm. s tím začali a skončili, já jsem tam podle mě jako dal třeba třikrát víc síly do toho než ty a to proto, že já jsem na rovině brzdil, protože já jsem zvyklý, že na horském kole musíš jakoby držet tempo, ale na silničním je to takové, pošlapávání, takové jako, že vlastně nesmíš pořádně šlapat, protože jinak v tom balíku se dostaneš někomu za, za, za záda. Uh, a, až a na už, záda až možná. Na záda, jedeš mu na kolo. Takže mm -hmm. já jsem udělal vždycky jako, že jsem dvakrát šlápnul, pak jsem brzdil, dvakrát šlápnul, pak jsem brzdil. Já mám řešení, když se cítíš takhle dobře, jdi dopředu. Na tom větru to takhle <laughs> úplně nevypadá. Ne, ale v tomhle tom je krása té silniční cyklistiky, jak vždycky říkáme, že uprostřed toho pelotonu člověk opravdu nemusí šlápnout a mě to jako lidé, kteří nejezdí na kole, mi to nevěří, ale ono to tak opravdu Že jako, no. když seš v té skupině, tak jak ten vlastně nulový odpor větru, tak i vlastně to, že tě celá, celá ta skupina vlastně táhne uh, opticky i jako i co se týče té nějaké fyziky, tak, tak je ta silniční cyklistika o tohle právě jednodušší a právě proto se jezdí na ty skupinové výšky, protože se moc nenadřeš. Zvlášť, když jsou tam lidé, kteří chtějí jezdit na té špici proti tomu větru a vlastně se téměř neschovají, protože je to baví, a chtějí trénovat a pak jsou lidé, kteří jako jsou spokojení v tom závětříčku a jenom tak si povídají a užívají si jako ten sociální aspekt té výšky, tak jako to je. V tomhle ta silniční cyklistika hrozně hezká. A viděl jsi, Jirko, nevím, jestli toho člověka sleduješ, ale jeden z těch lidí, kteří s námi byl, tak potom na sociální síť tuhle výšku nahrál a nazvali jednonohej pada, tahá 50 dvounohejch. Abychom si jako řekli, ale kdo, že byl netahal, ale kdo, netahal, kdo byl, ve, kdo, kdo, byl drtivou většinu času vepředu. No Takhle já, to bylo myšleno no v proto dobrém. Že, Protože, já jsem na to neměl moc. Tak <laughs> já jsem se bál, že když si tam vleze kdokoliv jiný dopředu, že pojede se moc rychle a že nebudu stačit. Takže já jsem si jel to pomalé tempo vepředu sám. A to, to je tak, ta výhoda toho, kdo Mně to udáváte. taky připadalo, že na to nemáš, tak jsem jednu chvíli jel <laughs> před tebe a pak jsem viděl, že na to máš. Tak jsem z toho měl radost protože jsem se cítil trošku jako malé dítě, ale jako byl jsem rád, že i takhle jsme to pojali, aspoň na jednom krátkém malém kopečku. Ja, Mně to bylo hloupé ti tam jezdit, Jirko, jak jsem tě tam nechal, víš. <laughs> Hele, a co budeme dělat teď, když je tam počasí, jaké vládne dneska tady kolem Prahy, protože vy, kteří jste třeba na východ republiky, tak vy byste měli mít dneska aktuálně hezké počasí, ale tady v Praze je taková ta klasická inverze mlha, lezavo. Já jsem byl teda běhat, ale pojďme ještě teda na, máme pár minut říct, co, jaké máte vy plány na zbytek listopadu? No já už jsem byl lákaný na Malorku, mhm. protože ono většinou ty lety, které jsou takhle na podzim na Malorku, tak je to podobné jako na jaře na Malorku, a tam je takové stále počasí, takové to přímořské, nebývá tam úplně draho v tomto období leda kvůli cyklistům, kteří se tam uchýlí, tak už se mě jako jeden kamarád ptal, hele, co kdybychom takhle na 4-5 dní, tam si půjčí školo, že jo, už jsme se o tom bavili v kilometrech asi před půl rokem, není to úplně špatný typ, kanárské ostrovy možná ještě lepší typ. Můžu doporučit Malorku, hmm. protože právě přelom jakoby listopadu a prosince je tam překvapivě, nebo tam bývá, já nevím, jestli nedošlo k nějaký globální změně, ale vždycky tam bývalo fakt nádherně, je tam téměř prázdno, protože klasičtí turisté tam nejezdí a spousta silničářů, cyklistů tam začíná najíždět až po novém roce, někdy na přelomu ledna, února. Takže teď je to naprosto ideální, ideální počasí a ideální termín. A ty ceny fakt jsou docela příznivé. Já jsem zrovna včera, protože jsem věděl, že se o tom budeme bavit trošičku a ty jsi mě s tou malorkou nahrál, tak nějaký týdenní zájezd jako spolupenzí se vším vyjde zhruba na 15 tisíc možná by to šlo ještě srazit, kdyby člověk jako hledal hledal lépe a nějak důsledněji. A kolo na, kolik dní? na na týden na týden. No, to je pěkné. A myslím si, že by to šlo hmm. i líp, ale já jsem vybíral zase ty hotely, který třeba mám rád a kde vím, že je pohodlý a dobrá strava. Když už tam člověk celý den stráví hmm. na kole, tak tu polopenzi jako chceš, že si dáš předtím dobrou snídani a pak jako za odměnu za ty za těch 150 kilometrů, tak si dáš dobrou večeři a vyspí se v pohodlný posteli. Takže tohle to se dá a člověk si tam buď za 60 eur, většinou ty cestovky mají tuhle taxu 60-70 eur na jednu cestu vezmeš svoje kolo, anebo za, koukal jsem na půjčovné, tak od 150 do 250 skvělé kolo na kotoučových brzdách, většinou karbonový rám, dobrý řazení, tak si na týden člověk půjčí. Musí se vám spojit takové to, že máte i čas, i peníze, i jo. sílu na to si to užít, když tyhle ty tři varianty pro vás takhle v listopadu mm. před Vánoci, když je splňujete, tak je to skvělý nápad. Já jsem teď vlastně dva kamarády spolu a s spoustou dalších lidí měl najednou na týden v Toskánsku. Mm -hmm. Sledoval jsem to na té stravě a vlastně jsem si říkal, že to je přesně ten okamžik, kdy vidím, že ty sociální sítě umějí přinášet i negativní, ano, ano. řekl bych, emoce na mojí <laughs> straně, ne na jejich straně. <laughs> Oni vypadali vás. velice spokojený. A to jsem si přesně takhle jako každý den. To tam naskočilo u nich, u obou dvou, a říkal jsem si, jak je mi to líto, že na něčem takovém nejsem, ale vlastně mě to přivedlo k takové obecnější myšlence a už plánu spíš na příští rok, že jsem si říkal, že tohle je přesně akce, která mi vlastně strašně vyhovuje. Hmm. Ať už úplně neorganizovaná, že se jenom domluvíme s kamarády a řešil jsem to s několika lidmi i na té naší výšce v sobotu, anebo třeba i taková poloorganizovaná s nějakým klubem nebo s nějakou jako, skupinou kamarádů. Ale kteří už něco jako organizují, ať už je to obchod nebo cokoliv jiného, a že to mi vlastně strašně vyhovuje. A že takhle bych chtěl v příštím roce párkrát někam vyjet, ať už to bude v Čechách nebo do zahraničí a že mě to vlastně přijde v téhle fázi asi zajímavější než jet na ten jeden závod, protože času tím zabiju stejně, když jsem jel do Belgie anebo když bych se měl na francouzský letap, ale takhle z toho budu mít těch výžděk prostě víc. A jaké destinace? Domluvenou máme, domluvené máme Dolomity, tam pojedeme na začátku června, už jsme tam v, téhle malinkaté skupince byli dva roky zpátky a je to tam prostě strašně krásné. Takže jednak se chci podívat někam, kde jsem nebyl, ale tohle jako přetrumfuje všechno. A pak jsou to ty klasické, no, co tady říkáte, jako hodně se jezdí do Španělska, to jsme slyšeli mm -hmm. opravdu, ať už ta oblast Žirony, nebo vlastně i na ten jich, jako Costa Blanca, Calpe, teď ta meka španělská, i těch profíků, Malorka pořád zůstává, Kanáry... Jo ty Kanáry jsou ideální v tom, třeba zase kolem Vánoc, někdo třeba mezi Vánoci většinou ty velké firmy mají třeba jako celozávodní dovolenou, takže spousta lidí jezdí mezi Vánoci a novým rokem. A na těch kanárek samozřejmě to počasí je ještě stabilnější. A je to tam samozřejmě o něco dražší, protože ta cesta letadlem je je delší, ale jako zase prostě je tam jistota, že i v tom lednu tam budete jezdit krátký krátký a uh, ty ceny jsou zhruba, nevím, 25 tisíc, jsem koukal na týden spolupenzí, kolo nebo, nebo set už i na Kanárech je spousta půjčoven, ať, ať je to Gran Canaria nebo Lanzarote ty ostrovy tenerife. Takže tohle se so člověk může může vybrat, to jsou ty letecké destinace, a pak samozřejmě pořád funguje skvěle, právě Toskánsko autem nebo Itálie, i ta a půl je dole. Pořád je to ještě autem se to dá zvládnout. Chorvatsko zase se objevuje zvlášť teď s populátou greblu, kde ty silnice nejsou úplně ideální, ještě pořád jenom na tu silnici, ale ale jsou tam ty úseky těch makadamů a na to ten gravel je úplně ideální, takže jakoby spousta bikerů a lidí na gravelech jezdí celoročně do Chorvatska a taky samozřejmě nebude tam asi 25 stupňů, ale jako dá se to a když jsou v Čechách všude závěje sněhu a mráz a plískanice, tak je to takový únik na týden, když si to člověk může dovolit. A pokud je dobrá parta, tak se dají vzít i partnerky, které třeba na kole nejezdí a holky si můžou jezdit po památkách, kluci Dopoledne odpoledne na kole a pak se všichni potkat večer, dát si víno, dát si dobré jídlo a trošku si odfrknout od práce. Takže kdo může, můžeme doporučit cyklistiku v jakýmkoliv vlastně <hým> roce toho roku. Uh, dražší varianta. Viděl jsem někoho, že by se dokonce vydával směr i třeba Katar nebo Spojené hmm. arabské emiráty, vůbec hmm. ten Arabský poloostrov, i když tam to zase bude trošku jiné. Jednak s pískem tak je trochu s Já jsem tým dlouhý, dlouhý a šumava nebo bezkydy prostě, no, ale než napadne, než napadne samozřejmě. Takové byly dnešní kilometry Jiřího Ješka, pánové, děkuji moc za společnost, bylo to příjemné, jako vždycky Martine i tobě, Jirko. Díky, budeme se těšit další čtvrtek. Hezký den.